Kdo to je? Tak otevři. Byla jsi hodná. Ano. Posloucháš maminku a tatínka. Ano. No nevím. Tak pojďte dál. Já jsem si dneska přišel jenom pro zlobivý děti. Víš, jaký má pytel? No Nelinko. Zapneš to natáčení. Je to natáčí. Nelinko, Natáčíš ty, to? nikdy se vztekáš a neposloucháš. Ty neposloucháš. Děláš, že neslyšíš. A co s tím uděláme? A taky pěkně umíš odmlouvat, nechceš po sobě uklízet hračky v pokojíčku. No. My v pekle žádný hračky ale nemáme. To bys mohla teda s náma, ne? Pojď do pekla s čertem. Máme tady velký pytel, akorát. Já ho mám ještě prázdnej, ten pytel, tam se vejdeš. Já bych tě vzal s sebou do pekla. Chceš jít teda se mnou? Já tě tam naučím poslouchat. Ale jinak čerte sama chodí na záchod, sama se umí obléknout. No, spí sama v pokojíčku. A prej pěkně zpívá mnoho písniček, tak to bys nám mohla něco zaspívat. Tak to zaspíváš. Ty to zaspíváš. Ne, já ne. No to Ne, to ty, tě čert To musíš zaspívat ty. nebo tě vemem do pekla, tě to naučíme Já jsem se všechno. těšil, že mi dneska něco zaspíváš. Zaspívej, jo? Zaspíváš mi, prosím? Hele, Anděl taky chce, abys mu zaspívala. Já to fakt nechci. Já se No. na to těším. Tak to asi od Mikuláše nic nedostaneš. Tak začneme spolu? Ano. Tak jo, tak. Pec nám spadla, Padla. pec nám spadla, zpívej ale Nelinko. Kdo pak nám jí postaví, starý pecař není doma a mladý to neumí. Zavoláme. Na dědečka, ten má velký kladivo. Dá do toho. Ty šíleli a už je to hotovo. No vidíš, to je stahla, jsi A šikovná. slíbíš mi, že už si budeš uklízet hračky. Ano. A že budeš poslouchat maminku a tatínka. A Ano. nebudeš odmlouvat, slibuješ? Ne. Tak já ti dám ještě tenhle rok šanci, ale jestli se nepolepšíš do příštího roku, tak příští rok už si tě odnesu do pekla. Domluvíme se tedy? Asi jo. Asi. Musíš říct určitě. Řekni, že to bude to žurnál. Určitě. Budu ho. Tak si na to plácnem. Tak jsme domluveni. Tady. A za to, jak krásně jsi zaspívala. No. Tak tady pro tebe něco mám. Děkuju. No, máš zač. Mám to. Tak my za rok se vrátíme, aby si zjistíme, že neposloucháš. Hlavně se polepši s tím uklízením hraček. Nebo půjdeš do pekla k čertovi. My v pekle žádný hračky nemáme. Tam by se ti asi moc nelíbilo. Tak my se měj. děkujeme.